chcete nějak? Nic, dívá se jak papaš, hezky papi. Pak to utřeme všechno, jo? Pusinky. Ty jsi šikovná. Ty jsi šikovná. Papi, ještě tam máš trošku. Pak to utřeme, Sofinko, neutírej se sama. Chceš to utřít? Ukaž, maminka tě utře. Na. Ukaž jak papaš. No. Mám to i víc? Pomaličku ale, jo? Ať se nepoliješ. Vyskambeme? No, to nemusíš krabat, ta polívečka. Papi. No, potom, až tam bude málo, jo? Ještě tam máš hodně, naber si pěkně. Dívej se, nemáš nic, no? Tak, šikovná. Pomaličko, co nepoliješ, jo? Kejta. Co dívejte si nějak? No, dívej. Tak to bylo. Nemluv, Sofinko, a papej hezky. Nebo ti zaskočí a bude. Kam se díváš? No na tebe. Že? Kam se díváš? Na skřínku. Kam? Tady.